OK, teď zdar lidi, vítám vás u nového videa, to je Lachty, první video tohle roku, takže vám přeju všechno nejlepší, ať se vám vše vydaří, co si přejete. A dneska vyležíte jako covinko ze včerejška, samozřejmě pouze 18+. No a dneska si odpovíme na otázku, která se mi objevuje poslední týden pod každým videem, a to, kdy už skončí sníh Lachty. Pokud chcete prašovat do GTAčka bez práce, tak odkaz na týpka v popisku. Je tam sehový kód 10% Lachty, ale pozor, je to na vlastní nebezpečí, rockstáři vám za to můžou smazat účet. No a teď už zpátky k našemu videu. Chápu, je to jinak než minulý roky to bylo maximálně 3 až 5 dní, většinou 23. až 25. pak byla nějaký ten týden pauzička a následně na Silvestra a den potom byl ještě sníže v GTAčku. Ovšem tenhle rok je to o hodně jinačí. Mohli jste se všimnout, že sníh nebyl vůbec odebraný, je tady vlastně od 23. až doteď a už teď vám můžu říct, že tady ještě nějakou tu chvilku bude. A to z jednoduchého důvodu. Tenhle rok se dostali trošku utrhli z řetězu, jak se říká, a vypustili nám do světa hned několik vánočních eventů. A vzhledem k tomu, aby ty vánoční eventy zůstaly vánoční, tak je potřeba, aby v GTAčku byl sníh. Například to jsou ty sněhuláci, z nich 25 sněhuláků po celý mapě a získají vánoční sněhulácký outfit a k tomu celkově 250 000, takže pokud to ještě nemáte, tak tady vám vyjde videjko nahoře. Ukázali jsme si tam všech 25 lokací, kde se tyhle sněhuláci nacházejí. A taková menší rada, vždycky to můžete poznat podle zvuku. Jelikož pokud se nacházíte ve 50-metrové vzdálenosti od tohle sněhuláku, tak začnou hrát rolničky. Pokud stačí RPGčko, C4 nebo klidně toho sněhuláka přejet a máte splněno. A pak tady ještě event s postavou, která právě naopak původně chtěla zničit Vánoce, což je Grinch. Opět pokud vás zajímalo, tak jsme si na to dělali videjko, tak se mrkněte. A tady jde v podstatě o to, že vás okrade a vy, pokud ho stihnete sundat, ale pozor, má asi 6000 životů, takže je docela tanky, nebudeme si nic nalhávat. No a pokud se vám to povede ho vypnout, tak získáte něco kolem 35 000 a k tomu jeho masku. No a teď tomu, kdy vlastně tyhle eventy končí a s nima i vánoční atmosféra v GTAčku a i snížeček. No a mělo by to být 12.1. v 10 hodin ráno, takže s příštím týdenním updatem. Ale co si budeme, mohli ten sníh odebrat o týden dřív. Už mi to taky docela začíná rozčilovat, ty auta nejezdí tak, jak bych si přál, do zatáček vždycky vletím do svodidel, ale tady pár aut, který ve sněhu přímo excelujou. A vzhledem k tomu, že ten sníh tady ještě bude 14 dní, tak se na ně zítra podíváme. No nic, to už je pro tohle video všechno, šťastný novej, ať se vám daří, jak jsem říkal, a jste úspěšný a hlavně zdraví, přece jenom o tom životě jde. Tak jo, hele, zase zítra, sám vlastně zatím, čau čau.